Dámy a pánové, naším dalším hostem je Gabriela Peacock-Baňová. Gabriela Peacock-Baňová, dnes tedy Peacock vdaná, byla původně manekýna. Vy jste tady vyhrála dokonce nějakou soutěž kdysi, že jo? To jsem vyhrála. V 16 letech. No Miss ale Arples. Co to bylo Miss? Miss Arples se to jmenovalo. To byla pařížská firma Van Cleef & Arpels. Hledali tvář pro svůj nový parfém. Ale co je daleko důležitější, že dneska vy jste, jak se to řekne správně česky, výživová poradkyně nebo jak? Komolima překládám. Já si myslím, že nejblíž tomu je výživová poradkyně, výživová možná specialista. Výživová poradkyně. Začneme takhle. Byla jste teď na královské svatbě, my to tady máme někde zachycený. Byli jste tam dvě Češky, Tereza Maxová, víš, že? Ano, my jsme se poprvé poznali na královské svatbě. Mě nepozvali. A nevíte, podle čeho zvou, jako nebo co? Já vůbec nevím. A proč pozvali vás? No, tady na té svatbě jste byla, protože vy jste výživová poradkyně, kdyby se to mohla upřesnit, pro koho z členů královské rodiny? Já vám neupřesním, a vy to víte. No tak to řekněte. No, tak. Tak já musím říct, že být diskrétní je hrozně důležitý v mé praxi. Takže to buďte diskrétní, ne, to neříkejte nic, co nesmíte, to když tak řeknu já, ale vy děláte takovou speciální poradkyni pro řadu hvězd tedy, ale například pro princeznu Beatrice taky, že jo? Princeznu Eugenii. Ne, pro Eugenii. No a vlastně pracujete na klinice jaksi pana královského doktora, nebo výlučného doktora královny Alžběty. Ano. Jak jste se tam dostala? Tam jsem se dostala, tak náhodou bych řekla, to nebylo zas tak náhodou. No, vždycky tady někdo dosáhne takového, řekne náhodou. A si říkám, a kudy šla ta moje náhoda teda? A mám nějakou ožralou náhodu, nebo co? No, ale tak prostě. To byla kombinace trošičku štěstí a trošičku náhody a taky jsem se tam trošičku nadspala, protože mě se ta klinika. Já jsem dostudovala jsem vysokou školu v Anglii a přemýšlela jsem, co bych. Pardon, nastudovala jste co? Studovala jsem přírodní vědy. Přírodní vědy. Jako s tím zaměřením na tu výživu? To je obor, který se jmenuje zdravotní vědy, vlastně ne přírodní vědy. Zdravotní vědy a nutritional therapy, takže výživová. Chytil jste to, Pavle? Já jsem se teďka zamyslel. My jsme tady v angličtině, ale chytejte si to. To je obor, který se jmenuje zdravotní vědy, výživová terapie. Výživová terapie. Mm-hmm. Čili to jste vystudovala, no a po studiích? To jsem vystudovala, přemýšlela jsem, kam se mnou, co budu dělat. A dozvěděla jsem se, že se právě otvírá tato klinika v centru Londýna a mně se hrozně líbilo, co oni dělají, zatím si trošičku stojí, že všichni pracujeme dohromady, takže máme lékaře, máme, co já dělám, výživové terapeuty, máme psychiatry, všechno to je pod takovou jako komplexní péče. Komplexní péče a já myslím, že pro pacienta to je hrozně důležitý. Protože já bych to taky potřeboval. No ale já jsem právě si říkal, tak jste to dokonce studovala, jak dlouho, 6 let nebo kolik? Já jsem studovala hrozně dlouho, protože jsem dělala dva různý obory. Jeden, který se mi za začátku nelíbil, takže jsem se potom, takže jsem vystudovala 3 roky něco jiného, což je výživová terapie, ale spíš se zaměřením, jenom, aby se lidi koukali jenom na to jídlo. Že to chybí hrozně moc té biochemie, které já věřím, že to potřebuje někdo jako já vědět, aby opravdu ten pacientům pomohl, aby mohl komunikovat s lékařema taky. Takže já jsem vystudovala tohleto 3 roky a řekla jsem si, že chci studovat opravdu ty zdravotní vědy, abyste to znala dobře. Abych se to znala mnohem líp. A jak jste se dostala ke královské rodině? Přes šéfa kliniky? Nebo? Jak jsem se dostala ke královské rodině? Takový český cesty, že jo? Já vám můžu. Tak on Jaroušek se znal s královnou a seznámil mě. Tak samozřejmě nějaký svoje pacienty. Já jsem poznala přes tu moji kliniku, ale hodně mých pacientů za mnou třeba jenom přišlo, protože se ode mě od někoho dozvěděli. Takže. Aha.
Protože tam to vyžaduje zvláštní jaksi způsob péče. O tu část aristokracie, dokonce tu nejvyšší, jaksi zvyklosti, že jo, protokolární povinnosti určitý. Ne, tak mě to fascinuje něčím. To není vyloženě speciální péče. Já každého pacienta koukám úplně stejně, jako bych, jestli to je VIP, nebo možná z dobře, tak se královna vyřeknete a řekněte a nebo co? To určitě ne. Já myslím, že je hrozně důležitý v mý práci diskrétnost. Ale to bych měla s jakýmkoliv pacientem a nejenom s člověkem. No ne, ale tak ty protokolární zvyklosti k tomu patří taky. No, tak tam nemůžete bušit jako na dveře někde. To já bych nebušila s normálníma lidma taky. Ne, no tak ale některé ty věci vyžadují v rámci zvyklostí asi speciální postup nebo přístup v rámci, myslím, společenských zvyklostí v chování a podobně. Tak ta svatba taky, to samo o sobě je vlastně obřad, který má svoji strukturu, že jo? Dostali jste školení předtím nějaký? Nedostali jsme školení, ale samozřejmě tam bylo různé limitování, co můžete v kostele dělat a co nemůžete dělat. A byla struktura, rozvrh, že jo? Byl rozvrh a bylo to samozřejmě úžasný, ale velmi dlouhý den. No dlouhý, ale precizně organizovaný. Krásný to bylo. Ale opravdu si uvědomíte až na poslední chvíli, že jste v kostele 2,5 hodiny před svatbou a všude na vás svítějí kamery. No je, takže tak, 3 hodiny zatahuje to břicho. A vy jste byla hned vedle Jamesa Blunta, že jo? I my jsme přijeli s Jamesem. Jste přijeli s Jamesem. Jeho manželkou. Já mám podezření, že jeho vzali místo mě, no. No tam seděli spolu, aby si vás nikdo nevšiml, no ale to nevadí. No a ta vaše terapie, tohle to jsou taky, to jsou vaše výrobky, že? To je tady malinký dárek, co jsem přivezla, to jsou moje výrobky. To jsou vaše, jako... Moje výživové doplňky. Na základě vašeho konceptu. Ano, správně. Kdybyste mě stručně mohla vysvětlit. Tady máte Glammy, kdybyste potřeboval vypadat úžasně na nějakou akci. Pozor, to je na jedno použití, jakože to je na jeden večer? To jsou 3 dny na přípravu. Že budu 3 dny pěkné? Ten den třetí bude to nejhezčí. Ten třetí. Tak já bych si jich od vás ještě pár vzal. Kolik je v jedný bedně? Tam máte sáčky vevnitř, ale to jsou... No, když je to na 3 dny. Teďko, to znamená, já to začnu brát jeden den a ono to nabírá. A třetí den. A uvidím to zrcadle, že to je jako lepší a třetí den. Ty... A to je... No, ale ne, tak kdybych měl víc akcí třeba, že bych potřeboval 14 dní být pěkný. Tak byste musel dokoupit. No, teď to se ptám. Kolik je v jedný bedně? To jsou 3 dny, tak tam máte sáčky vevnitř. Ale my děláme i 14 dní a 28 dní. 28 dní? Ale my jsme já myslela, že potřebujete... Já bych si vzal 12 balení po 28 dní. Já bych si dal celoroční nádheru. Můžu být taky jeden rok pěkný, ne? Celý, správně. To jste moc hodná, děkuji tady vám učtivě. Jeden. Tak to máme tohle. Speciálně na nervy, kdybyste náhodou někdy potřeboval. Tohle je na nervy? Ano. Čili jako když si vyrazíme s paní někam, nebo co? To bych potřeboval 2 balení, aby jsme to užívali oba. A co byste mi doporučila k snídani, tak jako, nemyslím, abyste to popisoval, a tak zhruba? Já to můžu odpovědět spíš takhle, co doporučuji s každým jídlem. Já se opakuju, ale to je jedna z největších chyb, který moji pacienti dělají, že právě nejí dostatek těch bílkovin. My jsme Češi, jsme národ a jíme hrozně moc karbohydrátů chleba. A jíme hrozně málo takových těch dobrých bílkovin, protože to je hrozně důležitý pro hladinu krevního cukru. A vlastně se to potom navazuje na všechno, jestli máte přes den energii, nebo jestli spíte dobře, a nebo jestli tlousnete nebo hubnete, nebo jestli máte chleba, tu ideální váhu. A spát se moc chlebem je špatný. Bohužel, takže i ta snídaně, ale každé to hlavní jídlo, a já říkám i odpoledne ten snack, tak je hrozně důležitý, aby to v sobě mělo nějakou tu bílkovinu, protože vám to drží ten krevní cukr hezky v hladině a vlastně vám to dodává... No a co jsou bílkoviny teda jako? Bílkoviny jsou většinou všechno, co pochází ze zvířat. Takže mléčné produkty, ale samozřejmě maso, dobrá kvalita masa je hrozně důležitá taky, takže samozřejmě, když je hrozně tlustý, tak to je takový logický, že to tak zdravý nebude. No to jsem na sobě poznal, no. Kuřata, ryby,
Češi, jako Češi jíme hrozně málo ryb. No tak, protože nemáme moře, že jo, my na to nejsme zvyklí. Ale i ryby z konzerv, nebo ryby uzený, ryby makrely, opravdu hrozně důležité. No a teď ten rytmus to jedení, že jo, dieta má jenom jeden problém, to je hlad. Já můžu držet dietu, dokud nedostanu hlad. Tak. No a teďko teda, jak to je s tím jedením? Někdo vám řekne, ať jíste pořád, někdo to říká nejíst vůbec, někdo říká v určitým rytmu. Tak jak by to tak podle vás mělo být? Neměl byste mít, za prvé, já nemám ráda slovo diety, já nevěřím dietám a já jediný, co doporučuji, tak ne, pro mě taková ta nárazová dieta je úplně bezpředmětný, protože samozřejmě zhubnete většinou sval. Ano. Potom začnete jednou jíst, protože jednou jíst začít musíte. Ne, to zmusíte, no. A co se jenom nabide, tak to tělo se nabide tuk a ten sval vlastně budete mít, úplně se vám změní ta kompozice toho těla. Vlastně, že budete mít víc tuku, mít svalu. No to bych si nerad pokazil. To není zas tak ideální. No a tak jak to mám teda dělat? Tak ráno snídaní. Ráno snídaní s bílkovinou, to už jsem říkala. Jíst každé 3 až 4 hodiny. Jo. A dobře kvalitní, vyvážené jídlo, takže zase bílkovinu a dobrý. No a teďko ta velikost porce ještě taky asi hraje roli, že jo? To je hrozně individuální samozřejmě. Lidi... Víte, já mám takový zvířecí reflex, já vždycky žijím, tak mám pocit, že už nebude pak nikdy. Nevím, co to mám za vadu. Já už se snažím na tom, myslím, říkám si, bude blbče, nežer tolik, ale mám v sobě takový jako zvířecí reflex, že to je poslední jídlo. A když se najím, tak zas mám pocit, že letos už jíst nebudu. Nikdy. Já jsem úplně jako vadnej v tom psychickém přístupu. Já vám řeknu, co pomáhá a co je takový docela dobrý, jednoduchý tip. Přes den můžete jíst. Já většinou říkám, jeste velkou snídaní, normální, jako dobrý velký oběd. Je hrozně důležitý mezi tou 3., 4. hodinou odpoledne mít opravdu nějaký dobrý snack, protože to je většinou ta taková ta, my tomu říkáme čarodějnická rodina, když lidi šáhnou po kafi nebo po něčem sladkým, protože jsou hrozně unavený nebo a mají na něco chuť, aby je to zase zvedlo, to hladinu krevního cukru. Takže já říkám, opravdu mezi tou 3., 4. hodinou nějaký super jako snack, něco dobrýho, i kdyby jsou byly voříšky nebo cokoliv. A potom hrozně lehkou večeři. Vy říkáte lehkou večeři, no tak co je jako lehká večeře? Hlavně bych po ní nechtěl mít hlad, protože já pak neusnu. Ale to taky nechce, to není zdravý jít spát na lačný žaludek, protože nespíte tak dobře. Já vím, ale já teda nejlíp spím po jídle. A když se dobře našťouknu, a hned usnu. No a jak se vám to vede s princeznou? Je spokojená, je to dobrý? Jaká princezna? No tak já nevím, pro koho to děláte, tu výživovou poradky. Pro Eugenii nebo pro koho? Je spokojená, Eugenie se bude vdávat. Jo, takže zase budete na svatbě. Snad jo. A vy chodíte přímo navštívit někdy královskou rodinu? Tak my jsme přátelé, tak my se navštěvujeme. Aha, oni přijdou k vám taky někdo. Princezna Beatrice je kmotra mý dcery, takže... Ona je kmotra vaší dcery, Beatrice. No a tak vy už máte dneska svoji jaksi prestižní klientelu, že jo? To je otázka? Ne, to konstatuju. Já mám klientelu, určitě ano. No ale... Nemyslím si prestižní, ale... No dobrou. Teď máte svoje vlastní výrobky už, jo? To mám. Mě teď napadlo, co kdybych žral jenom tohle. A nic jiného. No. Že byl pořád tomu... krásný, mladý, čistý. To jídlo k tomu potřebujete. Jo. Ale tohle to určitě pomůže. Já mám ráda vitamíny, nebo to se o mě všeobecně ví, že mám ráda vitamíny, ale protože já věřím tomu, že jídlo je ten takový ten první, první krok, jak by lidi měli být zdraví, ale já podle toho, jaké pacienty já vidím, my žijeme ve městě, my pracujeme, máme děti, jsme ve stresu. 99% mojich klientů potřebuje nějaký trošku výživový doplněk. Takže já hrozně ráda se soustředím samozřejmě na jídlo, ale nějaké lidi časově se na jídlo nemůžou jenom soustředit. No. Takže pro mě ty výživové doplňky vždycky byly taková logická volba a lehká volba. Jo, že vlastně v rámci toho rozvrhu si člověk pomůže nějakým takovým. Samozřejmě. Já věřím tomu, a to je opravdu taková ta nebo značka mé praxe a vůbec čemu my jako značka věříme, že a co lidi dělají, co chtějí. Já nejsem tady, abych soudila váš život, co máte dělat, co nemáte dělat. Žijte si život tak, jak chcete a já vám ho udělám lepší, budete zdraví. Svatý slova. Na to jsem čekal. Gabriela Pikok-Báňová.